Postižení spoluobčané z celého Česka si o uplynulém víkendu na hradeckém letišti splnili sen. V rámci akce Open Skies for Handicapped se prolétli v oblacích a program si užívali i na zemi. Jako já jsem tady na té akci poprvé, ale děcka tady už byly loni a jsou nadšený, už samozřejmě ukazují, že tamhle je hudba, letadla a tohle, takže určitě se těší. Nejatraktivnější částí programu byly samozřejmě vyhlídkové lety. Je to krásný a je to dobře, že pro nás handicapovaný něco takového dělají. Jakým letounem jste letěla třeba minule? Předtím jsem letěla tohle 410. Dneska jsem přiletěla z Prahy kasou a teďka letím znovu zase na tu vyhlídku. V podstatě ta akce vznikla takovým nadšením lidí, kteří si uvědomili, že ty postižení spoluobčané by měli něco zažít, co běžně jako se jim nedostává. A tak vznikla zadačka malá akce. Postupně se do toho povedlo zapojit armádu, což je jako významný partner náš. I pozemní program byl zajímavý. Návštěvníci v rámci doprovodného programu mohli zhlédnout vystoupení různých hudebních skupin, ukázky policie České republiky, leteckých akrobatů, vojenské, historické i současné techniky, nebo třeba cvičení kynologů a dozvědět se, co záchranářský pes dokáže. Třeba na té vodě ti psi jsou schopni zachránit tonoucího, ať už tonoucího, který volá o pomoc, nebo tonoucího v bezvědomí, jsou schopni přitáhnout člun, přinést záchranu. Prostředek a podobně. Akci organizují letecké služby Hradec Králové a za dobu její existence se v oblacích prolétlo přes 23 tisíc účastníků z celé České republiky. Velký podíl na zabezpečení a průběhu akce mělo vojenské dopravní letectvo, díky kterému se mohlo naplno využít přepravní možnosti letounu C-295 Casa, především pro občany trvale upoutané na invalidní vozík, a letounu L-410 pro ostatní postižené občany. Akce se letos konala už po desáté.